a to časem 23,47. Na 7. místě Vyčapí časem 22,72. Kluci to brali v rámci tréninku na zítřejší okresní kolo dorostu. Na 6. místě chlapi z Koutů. A to časem 21,78. Na 5. místě muži z Radkova. Časem 21,16. A na 4. místě domácí muži z Krahulova. Letos nejlepší umístění. A to čas 20,99. Dendo, na to si musíme počkat ještě. Jak chce, špatně se zvyká, že holka po koncertě mi vyká, že máma za barem hospodě půjde. A nyní bych poprosil opět celé družstvo. Na 3. místě je Panská Lhota, a to časem 20,14. Na 2. místě se nám dneska umístili muži z Kamenice, a to časem 19,96. A opět muži na 3. místě získávají plechovky piva. Na 2. místě chlapi z Kamenice 30-litrový sud. A další drobné ceny. A dnes byli nejlepší muži z Příseky, a to je časem 19,77. Opět 50-litrový sud piva. Drobné ceny. Takže chlapi, gratulujeme. Napozujte fotografu.